200. Levá 2. 200. Levá 2 nekat a 50. Brzda pravá 4 nekat. 150. Levá 2 a 50. Pravá 2, brzda levá 4 nekat. 50, pravá 2 nekat. A 150. Levá 2, 2. A 200. Brzdička levá 3 nekat. Dopravá 2 nekat. Brzdička levá 3 nekat. Dopravá 2 nekat. Dolevá 2 a 150. A bude horizont brzda pravá 4 nekat. Horizont brzda pravá 4 nekat. 150. Levá 2 nekat a 200. Brzdička pravá 2 3 nekat. Pravá 2 3 nekat. 30, brzda pravá 1 nekat, dolevá 6 za balík. A dopravá 2 3 nekat. 250. A bude brzdička horizont dolevá 3 nekat. Brzdička horizont dolevá 3 nekat a 150. Pravá 2 nekat, dolevá 3. Pravá 2 nekat, dolevá 3 a 150. Levá 3 nekat. Dopravá 2 nekat. A 50, levá 1, dopravá 1. A dolevá 1. A dopravá 2, 100. A levá 2 nekat. 50, brzda pravá 4. Brzda pravá 4. Doprava 2 nekat dlouhá. Pravá 2 nekat dlouhá, 150. A brzdička levá 3 nekat. 50. Levá 2 a 150. Pravá 3. Dolevá 2 3 nekat. Levá 2 3 nekat, 50. A levá 2 do brzdička pravá 3 nekat. Levá 2 brzdička pravá 3 nekat. 50. Pravá 2 nekat. A 100, drž se vlevo, bude retarder zleva. 30, pravá 3. 50, pravá 2, dolevá 2, 3. Pravá 2, dolevá 2, 3. A 50, brzda levá 6 za balík. A hned pravá 5 na most. 150, levá 3, úzká na most bacha. Levá 3, úzká na most bacha. Dopravá 2. Dolevá 2, 3. A 150. Pravá 2, 3 nekat. Dolevá 4 nekat. A hned pravá 6 za balík. Levá 4 a pravá 6 za balík. Dopravá 2 nekat. A 150. Levá 2, 3. A 200. Horizont full. Za ním je 200. 200 a bude levá 2, 100, brzdička levá 3 a 50, pravá 2, 3 nekat, dopravá 2, 100 levá 2 a za levou 2, 50, horizont brzdička levá 2, 3 nekat, brzdička levá 2, 3 nekat a 150, pravá 2, a 50, pravá 2, 3 nekat. Pravá 2, 3 nekat. A 50, pravá 2. 50, pravá 2 nekat. A bude 100, brzda retarder zleva. Padesát, levá 2. A 100. Pravá 2. 200. Levá 2. Za ní 100,
A levá 2, 3, bacha. 50. A brzda pravá 3, 4 na most. 200. Levá 2. 150. Pravá 2. A 100. Brzdička levá 3, nekat. Doprava 3, 4, nekat na most, bacha. Dolevá 2. A 150. Levá 1. A 50. Pravá 2, dolevá 2. A pak 50. Brzdička levá 2, doprava 3, nekat. Brzdička levá 2 a pravá 3, nekat. Doprava 2. Dolevá 2. A 150. Brzdička levá 2, 3, nekat. Dolevá 2. 50. Pravá 2, nekat. A 50. Levá 2, 3. Doprava 2, nekat. Dolevá 2, nekat. Doprava 2, nekat. A 200. Bude brzdička pravá 3, nekat. Dolevá 3. 150, pravá 2 nekat a 200 a brzdička levá 2 přes horizont, dopravá 3 nekat, dopravá 3 nekat a 150, levá 3 nekat, zadní 50 cíl a brzda levá 4 nekat.